Tak čau, tady Darek Michal, vítám vás u 21. nebo 2. dílu. No to je jedno, v názvu to máte nahoře určitě dobře a je tady to takový speciálnější díl, mluvil jsem o tom už minulým nebo předminulým díle se Zekirem, když jsme hráli a je to to, že nebudu už natáčet live bitvy, ale pojedu už teďka jenom záznamy, takže teďka budu už jenom ukazovat replay, který se mi povedly, buď to budu sám, nebo budu s někým v chatě, buď to teďka mám tuším replay, kde jsem v chatě se Zekirem, ale i s Adamem. Tak jo. Čili doufám, že se vám to bude líbit, tenhle ten nový systém videí. Myslím si, že to bude mnohem záživnější než ty naše faily v těch bitvách, kdy jedeme prostě živě bitvy a ne záznamy. Tak jo. No, či já to asi nemusím díl prodlužovat a půjdeme na první replay, tady vidíte, kdy to točím. Takže dneska máme úterý, 4. dubna, teďka bude skoro poledne už, no, tak jo. Čili užijte si replay, mám jich tam připravených asi 6 nebo 7 tuším s různýma tankama, víš, kde tam mám tady nějaký s 34, potom tady s 29, jednu tam mám tady dokonce s Artinou, potom tady ještě s Panzer 1 Cčkem tam mám nějaký, no, nějaký vlastně jenom jeden, tak jo. Čili doufám, že se vám ty replay budou líbit, že mě nebude to moc říkat, jsem to polamil a jdeme na ty replay, tak jo, čili uvidíme se u toho prvního, tak za chvilku. Tak jo, první replay, mapa Ehrenberg a no, Motutok a jsme tam na bránící straně, takže no, replay ze 17. prosince, doufám, že se vám bude líbit, jsem tam v chatě se Zekirem a je to, nebude to o tom, jak, sakra, prostě nebude to o tom, jak jsme nějak otočili bitu závratně, ale bude to o tom, jak jsem si bral první bratry ve zbrani tady na tý, tady s tím tankem a i celkově první bratři bez zbraní to budou, takže nebude to o tom, jak jsem si nastřelil nějaký velký damage, ale prostě teď jsem to mít zdokumentovaný, přece jenom první bratře bez zbraní, je to takový docela dobrý ocenění, takže no, rozhodli jsme tady stále se taky, že pojedeme doprava k hradu a tam to někde zkusíme bránit, tady na tom kopci tamhle, takže no, uvidíme, jak složení týmu, no. Jsme tam v topu a tady jich je šestka, no. Takový zajímavý člověk, to je 23 tisíc zbytek 22 V osmičky. Samozřejmě nejdřív myslel, že to je nějaký bug XVM, ale Zekir mě ujistil, že už viděl i větší počet bitek a menší V nosmu, takže zajímavý. Ale já vůbec nechápu, jak někdo může mít pod 100 V nosmi, ale jak je vidět, asi to jde. Já jsem stál za barákem, nevím teda proč jsem se bál, jsem mohl najít ještě tamhle kousíček dopředu, jak je ta vyvýšenina, co tu se až schovat, no. Jak je to tady replay, kdy ještě tady v té době měla 34, no, víš, jak má být, takže neměla průstřelný mantlet, to taky uvidíte tady v replay, to vám ukážu bitvu, když jsem zjistil, že 34 má průstřelný mantlet. No, co se dělá, možná ale kurz to nebude vidět, no prostě dáme takhle, jak jsou dole ty, co to tam, nějaký šroub, ne, nejsou šrouby, no prostě to napra, takhle, když se koukám tak napravo oddělal, no, tak tam mě prostě provoval ETčko, no, devítkový, takže no, nic příjemného. Ale bohužel, no, když jsem to kupoval, ještě to bylo normální. Bohužel, teď už to není. No, no, skrytej nerf, ani o tom z VGčka chlapci nenapsali, že se něco takového stalo prostě. Zjistil jsem to až v té bitvě, ale to uvidíte všechno. To tady mám taky ten replay schovaný, takže ach. Šestka už kouká svítí, bohužel nebyla vidět přes ten roh, ale když dvojku jsem nestihl, ale nevíte se, ty rány brzo přijdou. Brzo to přijde. Tak ale nebude to nějaký extrémní damage. A ty grušně jde trak. Ale opravdu jsem si to nechtěl, už to bylo zbytečný. Tady už mě probral. Ale rozsvítil se FVčko. A už bylo dole hnedka. Takže tu máme jedna arty na dole a ten tygr tam zajel za to, že jsem říkal, že tam dá bacha, že tam ještě někde bude určitě třeba, co by tam mohlo být. No prostě, no, určitě nějaký tečko tam myslím taky mám pocit, že tam bylo.
Ne, přece jenom říkám, to z prosince, že 4 roku už starý. Já se nemůžu pamatovat úplně přesně, jak to bylo. No, je dvojka mezi tím taky dole, takže... No, pomalečku se vám to rozvíjí, ta bitva. No, tam šestka, no ten tygr tam někde furt svítil, že nebyl vidět prostě. On tam někde je, ale není vidět, to je, co teprve až rozsvítil. A taky už mu tam hnedka postal za 431, pěkná rána. Říkám to, mám to risknout, nemám to risknout, tam mám jet. Zatá rozděl. No, takže, já mám kill, taky si za chvilku taky dá nějaký kill určitě, jak ho znám. Tak jsem si říkal, ty oni za chvilku přespuštěl přes tu levou stranu, ty jo. Jsem říkal taky, ať to pomaličku stáčí zase na střed, ať a někdo tam zkusí to pokrej. Tak jsem říkal, tyjo, ta škoda. Bohužel mě projel, ale... Ne na dlouho, že si zacouval. A tohle to jsem nepochopil, jak jsem ho mohl cinknout. Škodu, prostě papírový tank a... Cinknu ho, no. A jede Churchill, tak jsem si říkal, no kdyby ten Churchill ještě trošku pobíjel. Tak jsem užil druhý kill. Taky že jo, bohužel jenom za 45, protože ho něco hitlo předtím. Takže jsem si říkal, hele Cromwell. Bude taky za chvilku. Je tam něco cinko a já jsem si ho dodělal, takže to už mám třetí kill, taky jsem si tím dal taky kill, to vůbec zabil, ani nevím. A jsem si říkal, tyjo to oni. Kdyby tam trošku víc pověděl, aby jsem měl šanci ho trefit, tady jsem ještě měl, myslím, stabilizátor, takže jsem se nebo musel tu přesností, přece jenom ten kruh je docela velký. No, vlastně oni tam moc nekoukalo, takže... Chtěl jsem jistotu, že by ho trefil. Taky si dá druhý kill. A Cčko tam poslal do kadáře, takže což se hodilo. No, a taky dělal třetí kill a tady mě říká, tyjo, teďka to musíme oba dva přežít a můžeme si dát bratry ve zbrani. Tak jsem si říkal, no proto ani bych si možná mohl dojet, nebudu tam sám. To je sučko mě mohlo trošku pomoct. No, ale... Levá strana teda už padla a... No, říkal jsem se kerovat, jim již tak zkusí jet vět dozad a zkusím vám trošku pošéfovat, ale... No, co rozumím, že pojede přes město. Jsem sladka nějak brečel, nevím, co mu měl to za problém. Mají furt nějaký problém ty lidi. Pořád se na něco stěžují, pořád tu brečí a... No, takže bych nebyl jiný, ale ne tak často. A ještě dá, aby to vůbec nebyla vyhraná, teď 150 mu hutně kliká na Zekira, aby jel. Což je samozřejmě než to, on nemá rád, když takhle někdo kliká. No, když to je od týry nižší tank, je jedno jaký má staty, ale tady to nemá rád. To jsem se přesvědčil, no. Když si dal oni, čtvrtý kill. No, mezi tím tanči to začalo kapovat báze, jak jsem si říkal. Tady nechápu to, protože jsem se bál, jsem měl skoro full HPčka, ale... No, po bitvě je každý generál. Jsem říkal, to je to VZ, krásu, jsem si šel, aspoň dal nějaký damage. Jak mi protože ten damage takhle dole bugnutej. Zobětí mi to je vlastně starší verze ten replay, ale... Bohužel no. Když dvojka tam skočila do vody? Teď už na to koukám, to jsem se ani v bitvě nevšiml. On tam skočil do vody? Ne, on vyjel. Ale skočil do vody, byl ve vodě. Teď já tam ostrůvku nějakým. Jsem říkal, tyjo, nesměj to kapnout, teď si či to rozsvítilo, já nechápu, protože jsem tady furt takhle stát, jo. Dobrý, něco to resetlo, myslím, že SUčko to resetlo. Takový pocit. Říkal, tady by to VZ to vyjelo. Tady jsem, ten tak se měl dobré chvíli, nějaký týden, že jsem si ještě nebyl s ním tolik jistý, ale... Nevím, proč jsem tady takhle dobrovně stál. A zrovna točí to, tyjo, na tu chvilku zhasne, no. Prostě. No, no, klasika. No, ale teď už to bylo vlastně, jak to dopadne.
Jsme tam vyhráli, my jsme si s Anakinem dali bratry. A zásadě jak bychom stejně nemohli, jsme tu, co to je. I kdybychom tu jízdvojku přizvali do chatu, jak bychom stejně následě jak neměli. Škoda, no ale. Potom taky bude replay. Tak jsem si mohl dát zásadě, jak kdyby jsem si trošku všímal chatu. Ještě 2 minuty, ale to slučko nemá šanci. Taky si myslí, že od snipí, ale z toho kopce, ale nevím, jestli si mu to povede, mám pocit, že mu jeden hit dá nakonec ještě, no. Dá mu hit. Můžu ho tam pod damage. A i tak. Tak jsem si říkal, z jaký jdeš tam nebo tam mám jít já. Tak se taky nakonec rozhodl, že tam pojede. A zkusit to nějak pošlechovat, teďka nechal, že jsem tady takhle stál, no. Kdyby jsem tam najel, nic by se mi nestalo, to slučko mě na ránu nemá. Tak se tam ta asi dojel a rozhodl se, že to, jestli teda dá ten pátý kill. Škoda, no ještě jeden tank, kdyby byl, tak si mohl dát válečník, ale to už je jedno. No, tak pátý kill, takže... Ach. Vítězství teda 15-13, takže těsný, tak jo, čili to je první replay, takže můžeme jít asi na ten druhý replay, tak jo, čili u druhého replaye. Takže druhý replay, mapa Winterberg. Tentokrát jsem sám a je to tady replay 29. ledna, takže měsíc a kousek po tom, co byl ten první replay. No, jsme tam podle mě tady to je ta horší strana, že ta první za to má přece jenom do města menší kus než my. My musíme přece tady to na chvíli kus a oni to mají jenom, oni jsou hnedka v podstatě u baráku, já to tady teďka trošku přetočím. No, a bossík tady přede mnou, ten ještě bude mít za chvilku roli. Stane menší roli, trošku se prostaví do videa. Ale to všechno tka uvidíte, co se stane. Přitom, no. Podle těch statů 23 000 bytek bych jako řekl, že se bude chovat trošku líp, než to, co udělá. Takže to, co udělá, to fakt bude nepřístojný. Aspoň tá pro mě. A doufám, že pochopíte to, co jsem potom udělal já. Už říkal, no tyjo, teďka, jestli mě ty metka nastaly, no tak je konec. Už tam moc neudělám. Říkal na Škorpion, tyjo, rozhodl jsem se tam pak do toho G1, já tam zkusím přes ten 2, trošku střílet, přece jeden, je tam Howdown. Kromě středu je to asi jediný místo, kde ten Howdown tady je. A... No. Naše šestka už je tam dole, ale šestka, no. To o slovek nevadí. No, a co vidíte, co za chvilku Borsík udělá. Možná mohl přetočit ještě trošku. Teď si najde takhle pěkně přede mě. A to ještě nic neznamená. A mně jsem si říkal, že nenajde do G1, protože to je moje. Říkal mě, ať nenajde tam, protože to tam nebylo příjemné, když jsme tam měli být oba dva. Ajka, zastaví se. A ještě se nechá nasolit. Dvakrát. Ajka. Byl to čídě, jsem si říkal, ty je pošleš to mě a seš mrtvej, chlape. Ty je za 542. Takže jsem mu tady napsal, no a teď jsem mu tam poslal. Že prostě to jsem fakt nechápal, jak se mohl zastavit, jsme prostě potřebovali rychle projet, ale jsme to dostali co nejméně a dvakrát se nechá nastolit. A ještě tam zůstane, no tak. Skáže jsem se čekal, jestli vystřelil, aby jsem ještě tak nebyl obviněný, no tak. Vystřelil, tak. A ještě mě tady bude nadávat, no. Ach. Ale prostě je takový hráči, co? A to fakt nechápu, ty 23 000 bytek a udělá takovou blbost. Jako se zase papírový tak, ty má to pancíř někde 20 mm a i tak prostě se tam takhle debilně zastaví. No, to jsem fakt nechápal. No. Tím teda historiku se mi podařilo jednou probít a pod damagem, ale víte, je damage. Jsem si říkal, no, pohled ještě jednou. Stříhečka. Zdálo se mi to bylo, to by bylo hečko, co tady nade mnou prolítlo. Bylo hečko, ne? No.
Musím se tady nějak tak štelovat, aby jsem na něj mohl. Tak, další rana, ještě větší pod damage než posledně. A jsem si říkal, no pojď, teďka ho nikdo nehytněte a je můj. A musím moc říct, že jsem si rozpádal skoro celou i strojku sám. Myslím, že ho jednou někdo hitnul. Tak, a i strojka je moje. A 1000 damage z ní. A 4-5, naše DDčka už jsou dva, ale jsem si, je, takový damage. Jsem si říkal, no pojď sem ty hovado. Zůstaň stát, hlavně zůstaň stát, bohužel nezůstal stát, že jsem to poslal přesně do toho přestaného pancíře. Zrovna tam, kam jsem nechtěl, no ale bohužel. Teďka jsem si teda říkal, že musím podání zamířit a Pershing dole. Teďka KV4 jsem si říkal, no, že on čumí na mě, všichni na mě čumějí. Chápu, že jsem teda do té KV4 třeba nestřílel do té bradavice, co má na ty věži, ale bohužel no. Říkal, no musím sejmout toho tygra a pak se můžu věnovat tady těm týpkům. No i když on tam tak pěkně projížděl, krásný na damage, proč to nevyužíš tam takhle krásně, jo. Že jo, to jste si vybrali, tygra, za kterýho je vidět pár, nebo KV4, která je krásně z boku. No, tygr. Synchro a o chvilku později šel pryč. Říkal jsem si říkal, no ta I3 bude další kill. Tak jsem si říkal, tady zkusím trošku sidescript na ní. Bohužel jsem ji přestřelil. Aha, přestřelil jsem ji nějak cinklu zádným způsobem. Nějakým zádným způsobem jsem ji cinklu. Mě to zajímalo jak. No teďka. Nebo moc mu to nepomohlo. Cinknu si nějaký damage, ale i tak. A jsem říkal, no ta 32 to tady ještě může dělat problémy. Naštěstí mě tak cinknul. Jsem si říkal, no pojď káve 4, jseš moje. A dokonce jsem jej povedl na damage a ještě jsem ho zapálil. Jsem na nějaký, kolik jsem to dal, nějaký 450 mám pocit. No, M103, další na damage, již ne tak velký, ale průměrně na 400, no, tak každý HPčko navíc se hodí. Zvlášť potom, co jsem si dal dva pod damage do té i strojky, no. A další na damage a pátý kill. Ale jsem si říkal, no když budu mi trošku štěstí, můžu si dát i tu šestku. HPčka ještě mám. Vlastně nebejt Borsliga, no tak mám full HPčka. Jsem to dokonce psal, tak jsem doufal, že... No. Říkal jsem si, že ty hráči už mají něco odehrané, ale že by jako mohli poznat, že mám pátý kill, co asi po nich chci. Aby mě ten šestý nechal, já jsem si říkal, no 29 nebo 32, který si mám dát. Na tím škorpionu nám zničil zásobník. A říkal jsem si, no 29, že on tam mě provokoval. Vždyť já bych vystřelil, minul, a ta 32 se na mě najela, ale šestý kill, asi moc byl. Proška 29, proč jsem říkal 29, až to byla 34. What the fuck? Tak jsem nějaký zmatený. No, sedmý kill, ale říkal jsem si o ten škorpion, no. Vždycky jsem si mohl dát redliovku, ale bál jsem se toho škorpiona, protože přece jenom jsem byl od něj na ránu. Když on má kolik průměrný 500. A já mám 300 necelých, no tak jsem říkal, že zkusil na něj trošku sidescrap. Jsem si říkal, že tam určitě bude v té ulici, no. Vystřelil. A mě tím pádem dal redliovku. Baron Fonček. No takže redliovka, takže to jsme měli druhý replay, tak jo, jdeme na další replay a... u dalšího replay zatím čus. Tak, třetí replay, mapa Ruinberg, je to tentokrát 22. února, takže necelý měsíc od toho posledního a jsem v chatě s Adamem, takže no, máme tentokrát druhou stranu, takže se podíváme i z druhé strany, jak se dá bojovat na cap, takže no, to možná zkusím malinko přetočit, že tady to stejně bude jenom ten dojezd, takže no. Hodně čet, protože už to bylo večerní bitva, že bylo to se většinou hrajou čety. A
No zase oni mají tam někde dva nebo tři zelený a my... Kolik jich máme vlastně my? Jednoho, takže zase pěkně vyrovnaný matchmaking. No ale... Teďka v 9.18 se má přijít nějaký update matchmakingu, tak uvidíme, jak to bude vypadat. Vlastně už je test server, takže počítám, že nějak k konci dubna podle mě vyjde oficiální update 9.18. Je to celkem zajímavý ty desítkový lighty a hlavně ty artiny. Ten buff, jak pobuffovali artiny, no tak uvidíme. Uvidíme, jak to bude vypadat, no. Klasikál jsem k Dorušku a... Zkusím tady sidescrap, teď si nejsem přesně už jistý, přece jenom... Jsou to už tyho dva měsíce, co jsem tady tu bitvu hrál, že... To taky moc nepamatuju, ale nikdo tady není, tak jsem si řekl, že zkusím před. A... Uvidíme. No, jsem to koupil, pochopitelně, ale Tiger to koupil nad damagem, takže... Sice, jo, malým nad damagem, ale pořád nad damage. Říkal jsem Adamovi, ať tam zůstane stát, kdyby náhodou někdo byl na té G1, tak ať mě tady nestřílí. No, nedokrál se pod damage, ale... No, i to se počítá. Teď už máme zase 800 damage na dva výstřely, což si myslím, že je hodně slušný. Říkal jsem si, že zkusím trošku popojet, hlavně ať mě zase nenasolej. Ty gříci. Nabito. Zužitkováno. Sice takový hodně velký pod damage, ale aspoň si něco nacinkám. Říkám, krátně štvrtě, tady jsou takhle ty damage bugnutý, že prostě vlastně tam není pořádně vidět, kolik toho bylo. No a tak, 15 damage už zase. A všem už je solid KV 85. Naštěstí cinkla, ale... Třeba než zničit toho Tigra, ale kapi ta 80. Když bude blbě, tak mě vystřelí době, že když ne, no tak se netrafí. No, a tam už je na ránu, takže už mě tady zase brečí, že ho zase hnedka zabijou. A když se nic nenastřílí, jak to má vždycky ve zvyku. Kámo, to je však aspoň nastřílí do té 85, když to aspoň prostřelí. Myslím přesně jistý, kolik má ISO penetrace, ale plně ty tygry by nedal. Tak. A zase pod damage, no. V jiný bitve jsem měl furt na damage, a teď mám zase furt pod damage. Tak, tygry dole. Říkám si, jestli dojedu pro tu 85, jenomže ona ještě tam je metko 85. Cink. Na takovouhle vzdálenost, teď kolik to je. Kolik to bylo? To je jedno. Dost to bylo. No, jsem říkal, že dojdu pro tu 85, na ránu mě nedá. Ale on tady není. Jsem se rozjel teda, no, Adam jde poslušně za mnou. No, říkám, bude tady za rohem, nebo ne? Ještě mají celkem dost tanku naživo, že ještě, a byl tady. To jsem nechápal, kam jsem mu teda cinknu. To mě teda fakt zajímalo, jak jsem ho mohl cinknout. Bohužel no. Tak teďka. Dobrý, vystřelili do něj, když takový damage dát nemuseli, proto jsme taky něco nastřílet. A dáme mezi tím ta 85 zabila. Bohužel, kdyby ho necinknul, tak Adam ho možná žít. Ale bohužel jsem ho cinknul, tak nepřežil, no. Tak teďka jak Tigr? Takže to je asi Čech? Ne, není to Čech. Ale ten, se kterým byl zčetě, ta S100 je Čech, tak já nevím. Mezinárodní četa. Vášní. Ej, to pokud se nepletu, jak je maďarská vlajka, ne? To je nějak Tigr. Tak jo, jsem to říkal, no. Trefím ho, trefím ho. Trefil jsem ho. A na damage. To je tak velké jako v minulý bitvě, ale... I ten se počítá. Každý na damage je dobrý, myslím, že to každýho potěší, dá na damage. Tak, zkouší se uhlovat, vypadá to, že má asi vřetí motor. Bohužel to asi nějak přeuhlovat, takže to prošlo. Vypadá to, že měl vřetí motor, podle toho, jak se pomaličku točí, protože říkajte, že se jak ty točí takhle normálně CDCčko. On si říkal, jestli mám na něj nabít hečka nebo ne, nakonec jsem se rozhodl, že ne. Ty hečka nabíjet nemůžu, že to je zbytečný, ale...
Nevím. To jenom hatchem by se ho prorval. Jako tam má pancíř někde 30 mm, čili hatchem by to krásně prošlo. Pokud by tam ale cinknul jako tu 85 samozřejmě. No a říkám, bitva ještě ta vůbec není vyhraná, ještě furt to můžou otočit. Že... Ta taková V2, ta je schopná mě smahnout za 8, za 8 kg. Nebo zase tady ten šmejt je viditelný. Indian Panzer, no. Říká, by ta 34 trošku popojela, aby ho spotla. By to taky nebylo k zahození, ale on se bohužel bál. Ten Indian Panzer mě tady teďka bude díky tomu solit. Ještě si aspoň občas cinkne. KV2, tak to jsem si říkal, a do pečic. Ale dobrý, pěkný vzor na průměrný damage 400, že jsem myslel, že si to hnedka rozmyslel, jestli na mě bude ještě dál koukat. A ten Indian Panzer mě tam furt solil. Tak alespoň CDCčko. Nevím tam kam to šlo ta rána vůbec, když mám takhle zajízdit tady s tím dělem střílet, to nebylo zrovna nejlepší nápačko a mohl jsem si dát další kill. Tak ale ono to brzo přijde, nebojte. Ono to CDCčko tam dlouho jezdit nebude. Víte, říkal jsem, tam dlouho jezdit nebude. Krát ty damage mě štvoje, jsou takhle debilně. Ach, co se říká ten Indian Panzer, mě tady bude furt solit, jo. Ono 320 není zrovna málo na metko. Zdáš, to přebíjí nějaký kolik, to přebíjí nějaký 3-4 vteřiny. To ne zas. To přebíjí Rusáci takhle dlouho, takhle krátce. Nějak. Ale do 10 vteřin to přebíjí, či ten si mě klidně ustřílí, jako ten s tím problém nebude. Káme dvojka, no. Bude kill, bude kill. Co jsem přesně jistý, ano, byl kill. A ten jiný pan se mi tady furt střílel, furt prostě tady do mě šel. A aspoň mě něco nacinkal díky tomu. Aspoň něco nacinkal. Jsem si říkal, no, když vyjedu, tak to koupím. A dobrý, on popojil, takže jsem si říkal, že to je dobrý. Vyjde prostě odkud něco z toho rohu a prostě nespotnu se. Ne prostě, nespotl. Aspoň tady byli tak inteligentní a nekapovali do toho, že jsem si chtěl ještě aspoň něco nastřívat. Říkal, že by mohl být teoreticky válečník. Ale nebyl. No nic, tak to máme další replay, takže jdeme na, se zase podat na závěreční tabulky a jdeme na čtvrtý replay, tak jo, čili u čtvrtýho replay zatím čus. Tak jo, další replay, mapa Pouštní řeka, jsem tentokrát zase sám, krásný matchmaking, jsem na topu a... No, zase to bude replay, kde si malinko vydělám, takže tak jsem koukal, že ne, nemá tam zvláček, tak to se mi zdálo. No jo, já měl tam zvláček, to jenom nebylo načtený, čili tady tak mám taky nová změna, mám hvězdičku na díle, takže... No, bohužel ten ta replay byl nějaký pokažený, nešel vůbec přehrát, jak by se mohl do tohohle videa zařadit, ale no, co se dá dělat, jinak je to bitva z 23. února, takže nějaký zase skoro měsíc od tý minulý, tak jo. No, rozhodl jsem se, že pojedu na střed, někdy do toho sektoru G5-6, no prostě tady jak je ten, jak bych to nazval. Sjezd, on to není takový sjezd, ale spíš... No prostě tady to, je ta cesta do toho říčního koryta. No. Já jsem si hlavně říkal, co nedám damage, že jednou jsem tady takhle skočil, obral jsem si asi 120 HPček, no. Naštěstí se to nestalo, že nebylo to napas. No. A měl jsem taky koukám jede. Taky má koukám znak na děle, takže... Tak už ví, co s tím tankem asi má a nemá dělat. Tak tady to je výhodná pozice pro ty tanky, co mají tvrdou věž. A to je normální, že MMA má ze přehodném průstřelnou věž. A neprostřelíte nám to všude cínka, těch jak je to poklopený.
Koukám, že má... Kaš? Ten má vlajka Nového Zelandu, ne? Emil. Co mi tady hlásí za vlajku? Kde je Emil? Tamhle. Jo, co to je za vlajku? Nějaký severský vták mám pocit, tady to je. No, ne, to není norsko. To je jedno prostě, ale má tady vlajku Nového Zelandu. Anglická, britská vlajka a hvězdičky k tomu. Nový Zeland. No to je jedno, nebudu tady řešit vlajky, že se ztrapím. Přijde 400 už nějak brečí, nevím proč. Přitom má full HPčka. Takže, a tady ten nový tančík. No tenkrát byl nový, no teďka už zase tak nový není. To si říká, tady by mě tak krásně vyjel bokem. Tady byl panečku damage. A taky že jo, ale to dá trefil Emila, ale naštěstí ne, dal jsem si pěkný ad damage a 34 stovka už mě nasledovala a dala mě věž. Co si říkal, no, když tam chvilku zůstaneš, tak ti tam pošlu. Tak. A krásný na damage zase. A bohužel, Cromwell už to schytal. Bohužel, no, co se dá dělat. Tak jsem si říkal, no, ale teď seš můj, když ho nic nezničí. Je můj. Takže máme první kill, 12 damage už. To také není problém se nastřílet damage, ale problém je získat si nějakou pozici, abyste se ten damage vůbec dali. Hlavně začátku jsem měl být, když jsem si prostě třeba ani nevystřelil, když to bylo tak rychlý. Když jsem se ani nevystřelil, tady tam nevím, co jsem dělal s tou věží, si měl takhle debilně. Jako je to tady dělat, snažím se trošku jít přeštelovat, ale... No, nevím. No, když tak nad tím přemýšlím teda. Jo, 34 stovka, a má dokonce 3 znaky na děle. Ale jsem si říkal, no borsik, to mohl být další free damage, ale... Bohužel mi tam stál. A on by se mu stejně asi ani neviděl na toho borsiga. Tam jsem si říkal, no FCMko, ale 34 stovka by mě nemohla pokryt a já pojedu na FCMko. Bohužel teďka dostal damage, takže se lekl a zajel za šuter. Ach, a TVPčko mě zasolilo díky tomu ještě. A vůbec nesvítí prostě. Ale se? A ještě nedá řidiče dokonce. Zkusu to znovu šmejt. Já jsem si říkal, co jsem zopal ty značky, že bude nechal jsem tam to všimnul. No ale bitva se zatím vyvíjí pozitivně pro nás, 6-4. A to ta jedničková četa už je dojet a tady mohla působit problémy, no. Já si myslím, že tam nic nebylo. To by jako... Mohlo dělat nějaký potíže. Já jsem si říkal, hele, TLPčko, den zúčtování nadešel. Bohužel jsem ho nestihl, ale... VKčko už jo. A ještě to takhle pěkně staví, no tak proč to nevyužít, bohužel bylo to pod damage. A jsem si říkal, no 50-120 je konec. Naštěstí ne, začal se soustředit na něco jiného a pak i dohořel. A další pod damage. A byl jsem se tady v sidescrapu, no, naulovaný, no tak proč se něco neodcinkat, že jo? Borsik, primární cíl. Když jsem si říkal, co jich dal za to, bych měl Artinu a mohl jim tam takhle pěkně poslat nějakou ránu. Další pod damage. V začátku jsem měl takový pěkný na damage a teďka. Třikrát po sobě pod damage. Čtyřikrát po sobě vlastně pod damage. Jsem si říkal, ten škorpion, no to je ještě takový. Martina po mě vystřelá, no. A jsem si říkal, hele, škorpion věl, tak ten je můj. Kdyby ho někdo hitnul. To by toho, že mám nabitý hečka. Dal by se mu víc. Jsem si říkal, no TVPčko, no. Jsem si hrál na akrobata na šutrech. Nevím proč, musím si jenom trošku zacelovat a bylo by to. Ale aspoň jsem si dal na damage. Ale dokonce nějaký kritický zásah. Ještě je to nepíši, co to bylo za kritický zásah, který možná byl dobrý, kdyby to psal. Jsem si šel pro kill, no.
co se mi za chvilku málem vymstí. Já jsem si říkal, ty vole, jestli mě to za to stálo. Ah, když si dal průměrný damage, tak jsem, no nejsem mrtvý, ale zůstal by mě asi 10 HPček. No, a já skončil, bitva skončila, 15-5, vítězství a já jsem si tam střelil 3-7, podcinka 18, a dokonce jsem mi něco spotnul, to tam nevím, co jsem spotnul. No, tak jo, čili jdeme na další replay. Tak jo, pátý replay, mapa Overlord a je to zase zhruba o měsíc posunutý, pokud se nepletu, ne? Kaš? Jo, 24.2. je ten replay, takže... Ježmarja, to jsem nechtěl. Tak, či já to můžu pustit. Zase týmy... No... Nevím, jako já teď na to mám na svůj názor, ale... No, uvidíme. No, to je jedno. Tak, čili útočíme tady, jako by dalo by se říct, i spodní báze, když na to koukáte takhle a... No, já jsem se rozmýšlel, kam pojedu. Zase jsem teda sám, nejsem v chatě, ale pak myslím, že budu odtud už všechny replay s někým v chatě, mám pocit, takže buď to se taky nebo s Adamem, nebo s oběma. No, tak uvidíme, jak to bude vypadat. Museli replay ze starší verze, takže ale minulý replay už ty damage tak nebugovali, takže já si myslím, že už ani tady nebudou tolik bugovat. Tak jo, čili vyrážíme teda a... Uvidíme, jak se vám tady v tým bitvě bude dařit. Já už to taky teda popravdě moc nepamatuju tady tu bitvu. Jo, jedu teda takhle sem. A plně tady budu teďka střílet tady z toho křoví si myslím. Z těch křaků tady budu střílet, podle mě. Mám pocit, že jo, že tady budu střílet tohle z křaku, jako jak ten leopard, ale... Jo, najezdím do křaku, takže... první vejny zase. Naše heaviny jedou koukám po pláži. Ta mapa je stejně tak nevyřešená, podle mě tady by se mělo zakázat, nebo nějak znemožnit, aby se dostávali lidi na tu pláž, protože na té pláži je to stejně na prd, ta pláž není vůbec důležitá. Důležitý je tady ten vršek, ne ta pláž. No, 32, bohužel jsem ji cinknul. Škoda, mohl být první damage, ale nebojte se, to přijde. A koukám, že mi 29 cinká do spodku. A zhválně já to zkusím vám ještě podívat jedno. Jo, do spodku, vidíte to tam? Mhm. Ono to asi bylo pod úhlem hodně velký, takže si říkal, no tak pojď, když mi jde, vidím kutí kopulku a bohužel mě zajel. A 32 je mezi tím už skoro mrtvá, ale i tenhle damage by se počítá, pojď. Trefím ho, teď se nejsem fakt jistý. Pak mi se na něj vykašlu a budu 3 a po tý 29. Já vím, že to tam taky dělá peak and boom, takže čekaj na pár. Dobro, hevina napravo, to je desítka. A oni za moni postarají, tě jich tam dost. Než bych tam dal, tak by ho zničili. A ještě mě 32 nejela dozvat, no tak. Zbytečný, zbytečný. Tady 4 heavy, koukám taky na pláži. No, 32, pojď sem. Mám víc HPček, které vždycky chtěl mě ustřílet na HPčka. A krásný na damage dokonce aj. Tak to se mi líbí, 435, to je hezký. To je hezký číslo. 34 tam není, ale 32 tam je. Ale bohužel jsem neměl depresi. 423 další na damage. No to je tak... No to jen Gčko záží, jako má náladu, jak se asi vyspí. Tady vypadá, že se vyspalo dobře, takže... jsem měl aspoň zatím, to teďka jsem měl samý na damage. Krásný na damage. Mrá bohužel nejde dostřelit, tak už bych to tam poslal. A 29, no a ještě žije. Pojď sem, dostaneš to do kopulky, nedostaneš, cinknu sám. Ale on mě taky cinknu, kam je to cinknu? Ani není vidět, kam je cinknu. Tak pojď. Bohužel nebá deprese. A s touhle přesností tohohle dělá, abych si teda troufal vystřelit. Možná by ho trefil, ale možná taky ne.
Říkal jsem si, je to, to musím zničit, protože bylo aspoň dělo dole, ale mám mezi mě najíždí 29. A jsem si říkal, ty, jak to koupil přes ten hantle, vidíte tam ten průstřel? What the fuck? To mě taky asi musel mít radost. A 404, další na damage. A mezi tím 54. Ale to je AFK. Jsem si říkal, bude aspoň damage. A už není AFK. A nepomůže mu to. Bum. No, ty, já mám fakt tady v té bitvě zase nějaký na damage. Říkám, to je taková střídačka tady s tím. Jsem říkal, tyhle prototyp. A dobrý, vystřelil. 54 nikam zajela, ale prototyp krásně svítí. Stále svítí. A koupil to a pod damage. Už to začíná zase. No, to tam bude. Již dál zasnul, ale podle mě tam bude. Pochybuji, že vyskočil dolů. Bum. Vidíte, říkal jsem, že tam bude. Říkal, že nebylo vidět, kolik jsem mu dal, ale to bude vidět v té závěrečné tabulce. Ten. A už mám zase 2000 damage. Tady s tím tankem fakt není problém nastřílet, ale problém je dostat se na nějakou pozici, kde si nastřílíte. Tam už máte sami takový pod damage, to se mi taky stává v několika bitvách, že střílím furt pod damage, dám ani jeden průměrný, na to už na damage, takže taky je celkem problém si nastřílet. Ono si člověk řekne průměrný damage 400, to je krása, jenom že. Ono, kdo tady ten tank má, jak to určitě zná. Mně přijde tady ten tak hrozně často střílí pod damage. Další pod damage. Tak jste to v tom jednom replay viděli, jak jsem furt střílel ty pod damage, jsem si říkal, můžu to vždycky zkusit zramovat. Ale ne, chtěl jsem si dát damage ještě. A tím ramingem jsem se nebyl jistý. Jestli bych ho dal, možná by ho dal. Ale nechtěl jsem to riskovat. Co bych to nedal? No prosím, 13-6, bez ztráty HPčka, 3000 damage nastříleno. Já si myslím, že pěkná bitva. Type 4 heavy. Jsi říkal, že ty má ještě 15 HPček, do něj by jsem si ještě mohl něco nasadit. Ten UDES tam pravděpodobně chcípne. On později tam ten UDES fakt chcípne. Jo, UDES je po smrti. Možná ramnutej, nevím. Centiáka tam zničí u té báze, ten se daleko nedostane a to je 4 heavy. Bohužel se skálou, ale vyjíždí. Co jsem ještě, jestli se mi fakt do něj ten damage podaří ještě dát nebo ne. No to je fakt, co to tolika bylo za hlášku. A takový bugnutý. A tady 4 heavy. A cykl jsem ho. Té dva se polika se netrefila. A dostala to. Tady jsem si říkal, ty jsou, tady jsem dostal po základu čety, tyjo, jsem si říkal, ty mohl jsem dostal další bratry, že já jsem si toho bohužel nevšiml. Bohužel jsem si toho nevšiml, že jsem to nemohl přijmout. A mohl jsem dokonce mít i zásaďák, tyjo, kdyby jsem tu četu přijmul, tyjo. Tak jsem mohl mít i zásaďák, bohužel říkám, nevšiml jsem si to a fakt mě to štve jako. To mě fakt štve, tyjo, když jsem se potom na to zpětně díval, tyjo, jsem si říkal, tyjo, já jsem z toho já jsem mohl mít zásaďák, první zásadní přínos, tyhle, já takhle to zkazím. No, tak bohužel no. Zásadní přínos nebude. Ani bratři. Říkám, fakt mě to štve. Takže jsem tyhle tak, byl takový akrobaty kráso. Hned tak 4 heavy, tyhle, proti dvěma metkům. 3 metkům. Ještě jen 4 přijela. Jsem si říkal, tyjo, tady bych to teda vždycky mohl přežít, přece jenom mám 15 HPček, mohl bych to přežít. Přežil jsem to, dokonce bez ztráty HPčka, a říkal jsem si, tyjo, tak pojď, tyž mi jde. Uhněte, mouchy, je pro mě, je můj krásný Ademi 450, řík. Já jsem fakt litoval, že jsem si, tyjo, já furt celou to lituju, ty krásy, jsem nedal tu pozvánku. Fakt mě to štve, jo. Mohlo to být nejenom bitva, jak se mi podařilo nastřílet 4000, ale chvíli mohla být bitva, jak jsem si dal zásaďák. Bohužel no. Teď už se nedá nic dělat, bohužel teďka v replay to nejde přímo, tehdy to by bylo dobrý, bych si teďka takhle, ale to cvaknul. A dostal by jsem to. Cinkl jsem ho. Jsem si říkal, dobíjej a seš můj chlapče. To ti tam pošlu. Bum, a cinkl jsem ho do poklopu.
prostě jednou do toho poklop, pá zničen. Trefím poklop, pá zničen. Hm? Krása, no. Ale tady to mě fakt štve, tyho, s tím. Ale nic to je jedno, tak jdeme na další replay, na tuším už 6. replay. Tak jo, čuji u 6. replaye, zatím čus. Tak já mám 6. replay, tady ten se odehrává 26.2., tentokrát mám 29, mám 34, mapa Siegfriedova linie, mod útok, později jsem si to vypnul, protože to jsou blbosti, a mám prostě jenom klasický bitvy. No, takže my teda jsme na té útočící straně a rozhodl jsem se, že pojedu nějak, tam jsem to já mám pocit, že jsem měl nějak, no to uvidíme, když se to nepamatuju, přece jenom říkám, jsou to to už víc jak měsíc, co tady od toho, takže zase jsem teda sám, nejsem v chatě, ale mimoťo se ty replaye s chatama přijdou, ještě mám v zásobě jak 3 nebo 4 replaye, takže tak jo. Víte, matchmaking, teďka tady koukám na chatu, tak na chat teda, tak jsem si toho všiml, vidíte, prostě my máme 5 heavy a oni 11, no. To je panečku vyrovnaný matchmaking, tohleto. Tohle je vyrovnaný matchmaking. A když má 11 hevin, tak i tak to prohraju. Nejsem si jistý, jestli tady tu bitvu přežiju, ale jelikož je to vítězná bitva, tak no tady, jelikož je tady v tom videu, tak to vyhrajeme. Já jsem si jenom testoval depresi. Tuším, že možná tady to je první bitva. Ne, není to první bitva, tak už mám 105, že to není první bitva. 29. Máte si tím ještě něco podívat, jo. A je to zase sem. To je aspoň trošku zároveň krytej před Artinou. Tady jich osmičku Artina má nějaký zkušenosti už, kolik má bytek. To je 32 tisíc, ty kráso. A VKčko, pojď sem. Doměřit. A minout. Myslím, že jsem ho podstřelil. Teďka ono projedu, to nestihne nabít. A cink. A 110. Ale už to už se tady skrepím a cinkám. Ty je tenhle, když to nepřehulujete, tak jsou na sidescrap výborný. A nesmíte to přehulovat. Víte, už jsem si tady odcinkal 16 damage. Na pár výstřelů. Kolikrát jsem to koupil? 6krát, na 6 výstřelů, 16 damage. Myslím, že to není zase tak špatný. Chudáci. 369, tygre do rovné plošky. Zkoušel sidescrapy, to bohužel. Nepovedlo se mu to, už je to 1-4, prohráváme už. Už teďka prohráváme, už jsme ztratili 2 heaviny z těch 5. Když oni jsou jenom 6, ale i tak. I tak je to padná síla, tyjo. Všechny ty jojička měly obě dvě houfnici, takže to je padná síla, která už není prostě. Která nám tady bude později chybět. Pokud to je ten replay, pokud se zapletu s nějakou jinou bitvou. Pershing. No nevím kam jsem ho trefil, byla to taková divná střela tady to. Ale už to mě sypou. HTčko. Premiák. Nevím kam ta střela šla. Viděl, teď jak na to znova koukám, jak si říkám, ty to šlo krásně na mě ještě, jak jsem ho mohl minout. Prostě ani kritičák jsem mu nedal, prostě jsem ho úplně minul. Fakt nechápu jak. No tak za 39 jsem si dal kill, no. 4-6. Krásně se to vyvíjí ta bitva. 4-7. Nedoměřený a dojedoucího tanku za plný rychlosti, no. Právě neměl šanci ani trefit. VKčko, chudák stří do věže, když mu tam ukazuju takhle spodek. Bok. A 110, a to už využil. Koukám, že VKáčko v konce už bylo tak zoufalý, že nebylo APCRka. No. Zase pod damage. 312. Tygr. Jsem se bál, abych netrefil to dělo, naštěstí ne, ale tygr se pro mě jede.
A má očividně třeba UHPček, tady jsem si říkal, a do prdele. To je co říti. Naštěstí, stříhečka. Takže mi dal jenom za 14, a to bylo moje podle mě jediný štěstí. Že mi dal jenom za 14, že jinak by mě na tu ránu smahnul podle mě. A už nepřijel na pomoc prototyp. A ojíčko, free damage, boom. Konec. Co je ta artina nás má, trefila oba dva. Prototyp, no, jsem si říkal, že se ten kill dá, konec se ho teda dal, no. A pojedu se nám to ještě až tu bitvu obrátit. Takže říkám, musím poděkovat tomu prototypovi, že mi takhle přijel na pomoc. Nebejte ho, tak jsem tam pravděpodobně asi chcípnul. Což by se 3 kilo asi nebylo zrovna nejlepší. Pokouším se skrepit. Ale bohužel ne. Už bylo pozdě. Škoda no. Kousíček. Ach jo, no nic. Víte, jsem tady to přežil, abych jsem dal pozvánku tomu, co to je, Borsik? Ne, Capstock, tabulátor. Já Borsik, tak by jsem možná dal pozvánku a možná bychom si dal další bratry. No. Bohužel no, ale jsem měl trošku nervy, že jsem mě nepomohli, že odsaď podjeli, no. Nevím, škoda. Škoda no, mohl jsem to přežít. Ne, no. Říkám, už měl full HPčka, jak mu to dal pozvánku, aby jsme byli v četě a měli jsme třeba bratry. Co jako hodilo bratři. Každý bratři ve zbraní jsou dobrý. No říkám, bohužel no, to už je teďka jedno. Říkám, Peršinka foko, no. Martina jsem si říkal, jo, snipe mod nebo 3D mod. Jak to má teďka? Jsem si schválně říkal, co trefí se, netrefí se. Ty ten Pershing nebo AFK. Tak by to možná i ten prototyp přežil, ne? Že pochybuju, že to, že si myslím, že ho zničí teďka. Nebo ne? Má dvě sítě? Teďka na to koukám, on má dvě sítě? No, zvláštní. No, netrefil se a si myslím, že je jeho konec. Co ty má jaký štěstí ta Artina? No, říkal jsem, že to je jeho konec. No, bohužel no. Když ten Pershing nebyl HFK, tak tady ten už nežil. A Pershing se probudil. Pershing se probudil. Co si říkal, cíle? Tak, Artina dole. A nakonec jsme to tam vyhráli i štěstný to bylo, hodně těsný to bylo. Bohužel no, tak jo. Či to byl replay, bohužel. Ale i tak 3000 damage jsem si nastřílal. A 3 kill jsem si dal, že jako pomohl jsem tam u týmu podle mě. No. Tak jo, a zase u dalšího replaye. A tím čus. Tak, následující replay se odehrává na mapě Bažina, jsem v četě s Adamem a tohle tady replay je ze 27.2., takže krásně nám to šlo po sobě od toho minulého replay, vlastně druhý den. No, říkám, v četě s Adamem, mapa Bažina, krásný pětkový týry, jsme top. Jsem říkal, tyjo, tady to bude docela masakr. Když si zničíme ty KV jedničky, tak nás tady nemá nic šanci dostat. No, jsem si říkal, tyjo. No, ta jich 67, to je taky docela dobrý hráč. Mám 1000 bytek a jsem lepší než on, který má 46 000 bytek. Co naděláte, no. Tak, takže... Já jsem si říkal, že pojedeme k hradu. A zkusíme to tam nějak pokryt, jenom tam naše, naštěstí ty naše heaviny. KB1 má dokonce i znáček na děle. Hvězdičku pěknou, červenou. Máme KV1 s má houfnici a... Jo, taky ten má znáček, takže... Celkem zkušený hráči už tady na těch tancích. Jejíž ben osmička tomu tak neodpovídá, ale... Ne, mají hvězdičku, jsou zkušení, jsou už s tím tankem pravděpodobně něco předvedli. To mě ani není tak směrodatná ta VN 8, pro mě je spíš směrodatný ten počet bitev, když jako taky to jako hovoří o všem, vystaje jich T67.
Ale červený hráč jako třeba já může zahrát pěkný bitvy. Tohle video je toho příkladem. Tip 91. A tam brečí, že na něj nevidí, že se nemůže dát damage. Si teďka pamatuju, jak je tam brečel na tom TS-ku. A pancer 3E. Další free damage. Ten mě plně nemá šanci probít, ale tenhle už může. Ale i tak cinkne. Na poslední chvíli jsem se nauhloval. A proto cinká. Nevím, jestli mě má tady ten šanci probít. A dám mě pěkně načnu a já jsem si dal kill. A další. KV1 SK. No dobrý. A dost toho pěkný damage. No jako to má průměrný damage, tady to. 115, no vím, že já jsem většinou střílel tak za 80-90. To bude většinou damage, který jsem tady s tím dělal měl. A to je to top teď dělal tohleto. Bohužel jsem cinknul. Ale už to dostal. Za 3 HPčka, kill prostě. No tohle je masakr prostě. Tak jsem bohužel trefil to naše, co to bylo, ty 95 a ten následně dostal munici. Bohužel, vám mě to líta. Jsem ho takhle trefil, jsem mu to dneska snažil omluvit, ale no 4 killy. Teďka když si Adam dal ty 3, tak máme bratry. Nevím, jestli mám s Adamem nějaký bratry nahraný, mám pocit, že možná i jo. Bohužel jsem zniknul. A to mě teďka stalo HPčka. Sice ne moc, ale na tomhle týru to je celkem velký damage, 135. A tady ten mě nemá šance na takovouhle dálku, chudák. Chudák. A bohužel mě bohužel zničí Adama. Jsem říkal ty LKVčko, nebo Adame, pomstím tě. Pomstím tě. To je takový panáčik. Toho DVčka. A Adam byl pomstěn. A já vidím DV2. Další panák, ten tam má, ale houfnici tam nemá, ne? Nebo má tam houfnici, ale teďka nevím. A? Munice. Takže jak je to ocení za to, když dáte munici? Demoliční expert, nebo nějak tak se to jmenuje? Myslím, že jo, že nějak tak. No, myslím, že bitva už je vyhraná, již ty. Když se vám podaří zničit ty pětkový týry, tak jsme to vyhráli. Všichni mu svítili, takže jsme zhruba věděli, kde jsou. A my teda jako jedeme. Válečníka mám. Celkem jsem si ji nacinkal, 560 a 13 nastříleno, že... Dobře, 1406 nastříleno. Na 7. kill a říkal jsem si, ty oba redliovka, mohla by být, co? Třeba do toho Stuarta. Kdybych ho trefil, ale musím ho trefit, on jde celkem rychle. On to je šmejt rychlej. Bohužel, vedle. A teď udělal chybu. A já ho detraknu. Ale dobrý, redliovka je moje. To myslím, můžete dostat, když umřete, tak myslím, že ji dostanete. Redliovku. To není, že musíte přežít. Nebo musíte přežít, abyste ji dostali. Nevím. Ale bohužel. Tady se nevyplnilo to, co jsem říkal v minulý play, že jsme tu bitvu, že jsou všechny bitvy vítězný, protože tady naše KV1 se báli a uvidíte, co se stane, já to nebudu prozrazovat, to by byl spoiler. A říkám, tady se bohužel báli a nás bohužel stálo vítězství. Myslím si, že je asi jasný, co se stalo. Tady se snad že zruším klikat, protože ty KV1 tam nevím, co tam dělají, jsou asi buzranti, že jsem tak na sebe lepí. To už střílem. Obzvlášť, když se takhle netrefí, tak to obzvlášť. Teď cinknul. A teď už je teoreticky na ránu, víš ten. No, mě dál ještě ten damage dal, bohužel. Jsem si říkal, ty to tam bude capovat, jo, ten neuvidí. A já ho potřebuju zničit. 2 HPčka. Vidíte to prostě, 2 HPčka. Aspoň ten kill je můj. A tady jsem říkal, ty vole, jeďte to, dekapněte to. No, bohužel. A
Tak to bylo Rastiho. Tak já si vlastně něco zůstalo, že naše heviny se báli najít proti jednomu tanku, který kepoval. No, takže jsme to prohráli. Tohle už bylo bohužel pozdě. Se ještě říkal, ty ve, no, a ještě jsem ho minul, takže bohužel ukepoval na bázi, ale 9 kill jsem si dal, ale bohužel nemůžu udělat všechno. No, bohužel nedokážu udělat zázraky, takže nám to kepli. No nic, tak jdeme na další replay. Tak další replay, zase v chatě s Adamem, tenhle replay je z 1. března a je to ta mapa Zimní Himmelsdorf, má moc střetnutí a no, jsme top týry, to vždycky potěší. Adama, koukám na ně, jsou taky hvězdičku. Já teda ještě v aktuální době na 29 se nemám, ale nebojte se, to brzo přijde. Takže jsem se klikal, doufal jsem, že to aspoň někdo pochopí, třeba ta... No. To je jedno. To je jich 29, tyjo. To je celkem dobrý, tyjo. Zvlášť ta první, tyjo, ten je docela zkušený. Já vidíte, zase mezinárodní chat, a to je. Vášní. Vášní. No víš, když se to tak vezme, tak... Nic mi taky, by se dalo říct mezinárodní chat, a když tady to takhle vypadá, ale Adam je Slovák, takže... Samozřejmě, že jsme taky mezinárodní četa. Ale pokud bude si ty dva rozumět, ty dvě 29. Jsou spíš v četě jenom tak, že se třeba někde poznali. Se to ono přes Howdown, ale může jsem střílet Artyna, to je nevýhoda, že jsem může střílet Artyna, takže když jste tady přes Howdown, tak tady nemůžete zůstat moc dlouho. Že Artyna se krásně může, když se postaví na ten jejich spawn. No, dělo, bohužel. A víte, už jsem to od ní koupil. A dám si dal první kill. On zastává, aby si dal kill přede mnou. Většinou si první kill dám já, on si třeba potom taky dá killy, ale většinou říkám si první first blood dám já. 29, no, potřeboval jsem ji, aby... Potřeboval jsem, že jde traknul, se mi, povedlo se mi to. No, vypadá to, že jo, podle minimapy. A říkal jsem si, že naše Artyna to tam musí poslat, jo, musí je načnout. O, oh, mekačko, pěkný na damage. Bohužel náš Jackson, to je zahrál zrovna nejlíp. No víš, on tady v tom týdu tak, no. Je to 6 až 7, se jako moc, ještě něco nastřívat, aspoň do těch pětek. A jsem nechápal, jak jsem to cinknul, ale bohužel cinknul. RNGčko si prostě řekl, že nic nebude. Říkal, jak pancer, free damage, pojď. Ajmo, ne? A chtěl jsem to riskovat, že se vyplejí tam střelu a dám by díky tomu třeba zahynu. Když jsem tam spomal trošku crate, ale třeba jsem tady tu M4 poslal do háje. 29 se snaží dělat přestavný pancíř. Bohužel ne, mu nedošlo, že mu je vidět poklop. A koupil to a dám to na štěstí nějak na úhlová, na dobře, že. Tyhle, co to bylo těch 47, tyjo? Jsem kdo zase střílel hečka. Pojď, poklop, poklop. Ne? Tak. Teď to koupíš. A minul jsem ho. Bohužel. Aha, KV1 střílel hečka, aha, on má houfnici, proto střílel hečka. What? Ha, to jsem teda dobře cinknul. Bohužel se teďka dojel zezadu pro Adama. Že mu říkal, bacha za tebou je, jo, já tě zkusím pokryt před 29. Bohužel jsem ho cinknul. A by on naštěstí opomněl, že Adam byl zatím v bezpečí. Tak, je na ránu. Ne, není na ránu. Třeba bych byl ještě jednou někdo hitnul. Už se rozjeli. A konečně se tu 29 povedlo probít, ty jo.
Kolik jsem do něj odcinkal, tyjo? Někde 3 nebo 4 rány, normálně jsem do něj odcinkal. Ha! Jsem si říkal, ty krása. Musím je zničit, ha, nadhor! A 29 byla podstatnější. Doufám se, že jsem mu třeba dal munici. Kdo zadu do té věže. Nevím, jestli jsem mu dal munici, podle mě jo. To už je tady taky hrozně dlouho irituje, pocent jeho vado. Krásný na damage, 307. Říkal jo, jenom čeká, že jsem zase pošletá artina. Bohužel jsem měl už nabíječe v háji. Tady nevím, proč to je tak zpomalený. What the fuck? Proč to bylo tak zpomalený, bohužel ničil Adama. Hm? 29 se jede pro mě. Mám naštěstí víc zápeček, ale mám zase v háji nabíječe, takže... No toto je zase horší. A někdy jsem ho dostal. Se nějak tak nezaregistroval. My tím nám prohráli město v podstatě. Tam už je jenom ojíčko a artina. A oni mají už jenom tu 29 na životem, že zrovna tu lepší. Ha, dobrý, naštěstí cinknul. Ale ty navím, že už jsem nemůže a že... Bum! 271. No. 77 na peček, uvažoval jsem si zrovna nabít hečka. Chtěl, to bych taky mohl dát třeba jenom za 30, že jsem chtěl být jistotu, že jsem tam nechal ty APčka. Tak. Bohužel mě ten jeden damage ještě dal, ale to nevadí. Jelikož už je jenom náš horn. A ten byl někdo podle mě u toho spawnu, mám pocit, že byl, takže jsem si pro ně jedu. A tam si koukám dal 3 kily, bohužel to nepřežil, takže smůla no. Jo, škoda, že to nepřežil, tyjo. To si říkal, tyjo, jeď, jeď, než ten náš horn ujede. Nesmí ujet. Bohužel ujel. Když by tady nebyl ten barák blbý, tak jsem mu možná ještě mohl trefit, ale to je jedno. Aha, a on si zase vyjíždí. Na ránu mě nemá, a ještě na nické všeho minul. A hečko. To doby řešilo. Tak jo, čili to byl další replay, takže můžeme jít asi na další, nevím, co bych to mohl řekl, bohužel no. Naštěstí jsem ta voda artiny dostal jenom jednou, ale to za 450, no, hečkem. No, to je jedno. Tak jo, čili jdeme na další replay. Tak další replay, mapa opět pouštní řeka, tentokrát jsem četl jak se Zekrem, tak i s Adamem a tohle je ten replay, kdy zjistím, že 34 nerfly věž a že je průstřelná i do manpletu. No, jinak vidíte zase matchmaking, mouse proti IS7, oba dva dost zkušený, takže bude ještě zajímavý. No říkám, tady to je ten replay, kdy zjistím, že 34 nerfly věž, v tomhle okamžiku to ještě nevím, takže všichni máme hvězdičky. A děle. Je dobrý. A nebo oblíbených hlou. Bohužel celkem často. No, zase teda jsem si řekl, že jedeme na střed. Tak tam jede se mnou a dám tam takhle taky koukám jede. No. A říkám, že teda celkem slušně nastřílím, ale bohužel ta jejich wafle. Já bohužel proběhne, myslím, že dvakrát do mantletu. Pak jsem dával screeny toho na Facebook a tam jsem se teprve dozvěděl, že 34 kg nerf, o kterým jsem nevěděl, protože nebyl nikde napsaný a ten nerf spočíval v tom, že udělali průstřelnou věž. Bohužel. No, nedá se nic dělat, až jsem si říkal, ty teďka vás rozsvítil a ty artiny to sem pošlou. No, jsme ještě jednu artinu se zásobníkem. Jsem si říkal, no ty vole, a ještě tady takhle stojíme, jo. Teďka ještě na to zpětně koukám. A, borsik. A mouse. Naše čtyřka už to, tady jsem si říkal, 121, pojď sem ty hovado. Bum. Bohužel po damage, ale i den se počítá. Tak, naše čtyřka už je dole, protože první desítka dole, bohužel u nás. Říká, týma, musíme zničit tu 1390. Panther už mě cinknul, Hartina už to sem poslala.
Vůbec není pěkný a ten Patton se tady taky celkem motal. Aspoň teda podle Zekira. Zekir už tady z něj začínal pomaličku to, tomu okamžiku pedál, jsem si říkal, tyhle E4. Mohl bych ji zkusit dát? Bohužel mě zajel a já jsem... Baťák mě cinkl, E4 mě naštěstí cinkla a Defender. Kam Zekirovi zkusil tam dát? Taky tam bohužel trefil něco, nějaký ten shooter přední, nebo co to tam je. Jsem si říkal, tyhle. Nebudu to riskovat, nebudu vyjíždět. A ještě tam stojí Panther. Říkám, bacha Zekirovi je tam, bacha Zekir je tam Panther. On se tam nevyjíždí. Říkám, slušně teda cinkám, už mám na cinkám, no skoro zase 2000. No, 16 mám, no. To je zaokrouhlování, to je taky občas se nám dá poslouchat. Říkal jsem si Scorpion, zkusím ho, no, neskusím. Ta čtyřka tam furt je. Ty naše artillery nejsou schopni tam odtamtať už trnadit. Říkal, ty, musíme se jim o tu 1390. No, jsem si říkal, hele, tam je takový HPček, proč tam nekoukám? A čtyřku zkusím. Baťák nejdřív ale. A 315, no tyhle, to je snad nejmenší damage, co jde. To jsem začal nadávat, tyhle, proč půl střílím pod damage. Že furt mám pod damage, že se mi nedaří. Tak si má potom člověk nastřílet, no, teď sem přijede ještě i sedmička, která bude Zekira vytlačovat. No, tam jsem tlačil nějak tu 49, tuším, že se tam teďka tlačí dolů. I strojka. Říkám si, ty vole, tak, první průměrný damage. Už 4 HPčka na damage se ani nepočítaj. Já jsem říkal, ty vole, VKčko. A i strojka, říkal jsem si, kill nebo damage, kill nebo damage. Kill nebo damage. Víš, on tam takhle pěkně stál. To jsem nechápal, kam to teda šlo, to tam, viděli jste sami, že tam střela zmizela. A říkám, hele dobrý, Panther je dolečit, ten už mě střílet nebude, a ještě furt někdy nahoře ta E4. A říkám, ale to teda fakt nechápu, kam ta střela šla. Ty jo. Já jsem fakt nepochopil. No jí se má je fakt idiot, ty jo. Taky už to napsal taky. A víte, IS-7 prostě vyjede a nechá si to dát za 700. Fakt idiot, tyjo, s tou IS-7. Pochybuju, prostě pojďte do těch závěrečných tabulek, kolik si ta nastřela. Víte, Waffle, a teď si říkám, A teď jsem to zjistil, kam jsem to koupil. A tady mě baťák dal splashem, ale zabil IS-7. A tady jsem si dělal ten screen, který jsem potom dával na Facebook, mezi tím Zekir je mrtvý. Baťák. A já jsem si říkal, no ty vole, já budu třetí. No a jsem si udělal screen a my jsem měl jistotu, že to tam je pořádně vidět, kam jsem to koupil a vidíte, dostal jsem tam za 500 od té Waffle. Co říkám, tady ten replay, když jsem zjistil, že 34 nefly věš, ale jsem si to hodně podinkal, ale bohužel 121 probila. A je strojka, jsem si říkal, ty vole, ty už měl být mrtvej, ty hajzle. Zase 121, ale za ten kill to stálo. Takže 18 damage, a jsem se hodně rychle stavoval, že mě bylo vlastně, že svítím a ta artina se mířila. A jsem se tady snažil dělat střelecký pokrytí. Joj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 
Ale pěkný jak damage do ní. A 121 jsem si říkal, ty mi jde, ty věď. Jsem říkal Adamovi, hele, jestli ta 121 vyjede, tak je moje, jo? Ale jestli jsem to stihl doříct, tak... Bude po ní. Jo no, takže 2200 damage. Jsem na ránu, ale... Říkám, trošku si couvnu, že bohužel. Tak je čtyřka. A krásný prostřelovaný a krásný na damage 471. Dokonce já dám ho prostřel, koukám. Ten z nás musel být hodně smutný. Bohužel zajel. Myslím si, jistý, jestli tu mám pocit, že tu E4 dokonce si dám i kill, ale nejsem si jistý. Ale říkám, 471 je pěkný hard damage. A když se pláte 397, 315, 371, tahle bitva byla plná extrému. Buďte si dal extrémní hard damage do té E4, nebo jsem dal extrémní pod damage do baťáka. Tahle bitva je taková plná extrému, mně přijde. Jakáško mrtvý, škoda, toho jsem si ještě chtěl dát damage. To si říká, tyhle, co? Já se na tu E4 počkám. Škorpion mě neohrozí.
Jsem si chtěl trošku popojet, abych na tu E4 líp viděl. Doufal jsem, že ji mezi tím nezničej. Když na ní třeba ten borsik nenajede, když pochybuji, by byl asi dobrý sebevrach. Zvlášť když je na ránu od té E4. Ha! E4 je vidět. Co říká ty jako půlku, mohl bych ji trefit. A je to tam. E4 je moje. Je, baťáček, tady jsem litoval, že jsem možná střelil po té E4, jestli jsem nestřelil po tom baťáku, když bych ho asi netrefil, ale... Teď se uvidí. Nestihl jsem na to, bohužel. No co? Ale zajímavá bitva, celkem ta 3000 damage, takže... Já jsem od Cinka na 3.6, čili já si myslím, že je jako hodně slušný a... No. Jdeme zase na ten závěrečný replay, tak jo, čili... No, závěrečný replay. Tady to vlastně ještě není závěrečný replay, to jsem nějaký zmatený. Nevím, prostě na další replay. Tak jo, předposlední replay, mapa Arenberg, jsem teda zase sám a... Tahle bitva se odehrávala 17. března, no. Mapa útok, 9. matchmaking, no. Jsme teda na té útočící straně a já jsem si říkal, že bych to možná mohl zkusit k hradu. To asi pojedu k hradu a zkusím se postavit na ten kopec, který je, tyhle tam je ten kopec. Na té jedničkové léně, na tom rozmezí GH, no prostě tam ten kopec, který je pokrytý těma stromama. No. A zkusím tam nějak postřehovat. A uvidím, jak tam bude vypadat. Bylo to už tak nějak na večer, takže jsem si říkal, že to mohlo dopadnout dobře, no. Když nepřijde, má o 2000 HPček víc. Což není zrovna moc příjemný, ale... No. Když jsem tak na to podíval, no tak ani ten matchmaking není zrovna moc vyrovnaný. To je jedno. No. Takže já jsem se teda vysle plnou parou před rychlostí nějakých 25 km vydal k tomu kopci. A říkal jsem si, že bych to možná mohl zkusit trošku postřelovat. A uvidím, jak to bude vypadat. No, 103 už to tam dostala. Vlastně od té 54 vole těch čísel. A byla to ta 54. No tak, jsem na místě. Hlavně jsem si mohl dát ten svítí, protože jak bych to koupil od jak ta igra. Což nechci. Kdo to chce. Tak. Krásný zůstal stát a pěkný na damage. 40-43. Jsem si říkal, škoda, že zajel, tyjo, ještě jsem se na něj takrát jednou vystřelil. Tohle je dobrá pozice. Do té doby, než nás nasvítí. A jsou artiny. On si říká, hele, levé svítí. Bohužel, chtěl zajet. Zároveň, protože jsem se nezastavil, neskusil toho třeba toho čeriotýra, toho bych jsem plně viděl. Bohužel, no, co se dá dělat. Ale jsem si říkal, tyhle, je ta 54 a už se rozsvítil. Jsem si říkal, hlavně lecinknul, taky už jsem myslel, že jsem takhle cinknul z boku 54. Bohužel pod damage, ale kritičák, detrakl jsem si ho ještě. Nějaká, to jo, jak bych to řekl, nějaká asistence tam byla, nějakých 300, takže se taky hodí. A to jsou taky XP. Možná ještě větší, než když dáte samotný damage. Jsem říkal, zkusím se ne, hlavně ať nevyjede ta 54, tam nás tady mohla z boku odstřelovat, ale ono to vypadalo, že couval. Tak jsem si na to troufnul sem vyjet. Škorpion tady nahoře, na ránu. Nebo spíš na rám. To by se moc ramoval, takhle dám za těch 50 HPček. Ale... Jsem ještě netušil, no? Tady jsem si říkal, ty, jak se tady mám nasměrovat, tady byl mě ten
ty TVčka tady byly a... Tak celkově jo, nechtěl jsem tam moc vyjíždět nahoru. A když jsem si říkal, no tak... Chodče, jsi papírový, ale nelíbí se mi, jak sem jedeš. Ano, to bylo aspoň damage. Tak. Já jsem opravdu nepochopil moc, co ten charioteer udělal. Přitom 22 000 bitev. No i když ono to venko, já mám lepší. A to mám 1000 bitev. 20 000 rozdíl. Jsem doufal, že mě zkusí trošku pokrýt, že jsem si říkal, že tam mohl zkusit, ne, bohužel škorpiona jsem už nestihl, ale ještě nějaký HPčka tam byly. Když jdu sám, tak jsem takový, jak bych to řekl, moc si netroufám do toho najíždět, než když jsme ve dvou, přece jenom ve dvou je to lepší. Takže si říkal, hele, to je pečko. A moc mu nekouká, no. Přemýšlel jsem si mám nabít víčko, ale naštěstí se mu to na damage dá, že to se taky hodilo. A to je třicítka. A tigr. To jsem si říkal, že ho musím detraknout. A se mi povedlo, dokonce i s damagem, takže sice jenom 400, ale i tak. Tam ten průstřel toho TVPčka, jsem si říkal, to je nesná fuck. No co? I to se počítá. Tak a je kill. Sám jsem si čekal na ten kill, jako už by se vystřelil, ale čo jsem kill. Bylo vyloženě voky o nic jiného. Tady nevím, co to vystřelilo, možná byla Artina. Bulldog, jsem si říkal, no. Bylo by to pěkný takhle trofy na takovou dálku, ale... Bohužel... Stihl mě tam projet, než jsem to domířil. A bez doměření se netroufám s tím tankem střílet. Sice píšu, je to na přesnost 0,32, ale já si myslím, že to je tak 0,35. A já jsem si říkal, no, hele, Artinka svítí. Tak jsem si vycouval trošku zpoza rohu a modlil jsem se, až tam ještě chvilku zůstane. Možná jsem ostříje po borci go, ale i ten už mě občas cinknul tohleto dělo, takže chtěl jsem mít jistotu, že to probíhá. Já jsem si říkal, no, pojď borcigu. Bohužel ta rána spadla, takže jsem ho jenom detraknu. Papírový tank jenom takhle detraknu. To jsem nepochopil, jak jsem ho mohl detraknout. A říkal jsem si, no, mám jet na cap? A nakepovat se ještě nějaký XP? Mám 2-5 damage, no, nebo mám zkusit je potom borsigovi? No, na ránu mě nemá. Dokonce mám jeden tak, taky spotlight, taky ne, to jsem nás zase spotnul. Artina tam zkusila poslat, bohužel tam schodila jenom stromy. To jsem nakonec řekl, že do toho, pro toho bossiga pojedu, říkám, náhodou mě nemá, munici poškozenou taky nemám, takže to mě může udělat. A když bude problém, tak ho můžu zramovat. Sice tady je celkem dobrý na naramování tady těch papíráků. Co to tady zase vyskočilo? Prostě něco upozornění, tak. No. Já jsem si říkal, ty, kde ten borstik je, on bude někde určitě tady. Prostě on je tady v tom lese a já ho na takový, já jsem taky v tom lese a nespotnu ho prostě. Martina to zase zkusil jsem poslat. No a jsem se nebyl, jak jsem se mu dát třeba i třetí kill. Někdy, že já jdu, tak jsem se rozhodl, že pojedu a konečně se rozsvítil, no. Bohužel, proto už si dal ten damage, no to je jedno. Já jsem si nastřílel 2-6 skoro, takže já jsem byl spokojený. Tak jo, takže jdeme na poslední replay. Tak, další replay. Tentokrát mám Artinu a jsem v šestkový matchmakingu, což tady s tou Artinu není moc dobrý, střílí jenom Hčka, ale Pčka neprobíjej. No, nechci tanky by to tady probilo, ale já tady na ty Artině střílí jenom Hčka, ani hity jsem ještě nestřílel. A Pčka jsem zkoušel dvakrát po sobě v jedné bitvě a neprobíjel jsem, tak jsem se přebyl na Hčka, no. A tady za ten replay mě asi budete nenávidět, Bishop tady kukám a čárku už naděle a tady za ten replay mě asi budete nenávidět, ale... Hoc,
Prostě jaký občas hraju s Artinou, no. Mám na těch Artinách, já nevím, asi nějakých 200 bytek. Prostě jsou 14 000 dohrom, co mám celkově. Že mapa teda Karelie. No, rozhodl jsem si, že teda pojedu sem nahoru, že jak kdyby něco najel na střed, tak mě tady netka u báze spotne, tak jsem si říkal, že jsem budu trošku krytej. Jak tady tu Artinu mám hrozně rád, jo, tu rozhodně prodávat nebudu, když budu mít třeba i desítko, to GV stovku, tak říkám, tady tu rozhodně prodávat nebudu, tady s tou Artinu se mi hraje dobře a mám ji prostě rád. Přijde mi, že je hodně přesná. A jako je schopná tamhle. Co si pamatuju, že jsem někdy hypnul na ráno. Jo, už vím, ten. To bylo pětkový německý TDčko papírový. Není tady náhodou někde? Ne, není. No ale na Adikromaxe si nějaký pamatuju, že jsem tady s tím vypnul na ránu, prostě instakill. Tak na to mě budete asi nenávidět, ale... bohužel. A je to tak o tom, jak jsem si dal první M-ko na Artině, tady ten replay by se mohl jmenovat. No, se říkal, no. Tady zatím nic není, tak zatím zkusíme třeba postřelovat tohleto. Tuhle tu část, kde jsou? Tady jsou. Se říkal, no KV1 je tady nedají nejnebezpečnější. Ale to, že má dokonce i houfnici, tak jsem si říkal, no, zastav a dostaneš to. Většinou tak za tu stovku, dvě stovky ho dám tím hečkem. A no, pan C4 ty vypínám na ránu. Bum. A prostě, jakmile jsem vystřel, tak couhnu. Klasika, co se mi stává. Právě jedna, furt na ní vidím. Tak pojď ty hovado, zastav. Pal. A za 75, no. Ale pomohl jsem týmu. Bohužel no, tady to jsem teda nestihl, zničil ten Bishop. Jsem si říkal, no, když se něco spotlo tady, tak jsem tam mohl teoreticky poslat. No, ale vidím oji, tak si říkám, a sakra, ta S-stopka tam proti němu nemá skoro žádnou šanci. No vidíš, má houfnici, no tak ty kráso. S-stopka papíra, no víc houfnici, no to nedopadne dobře. Zkusil jsem, povedlo se. A jenom za 73, no to je nevýhoda tady ty japonský těžký tanky. Jsou pancéřovaný a ty hečka, kolik mají ty hečka penetraci, počkejte. Hečka mají penetraci, proč to nevidím? Asi nesmí být pauza, co? Počkáme penetraci, kde to vidím? 53, což ovíčko nemá ani vzadu 53 mm. Ale co mi to povedlo, jsem dal nějaký, asi do nějakého slabšího místa, že... No, jsem se tady tak krájel. Boom, další. Na 165, to se mi povedlo, muselo být nějaký hodně slabý místo. Nej, tím jsme high. A Dickermax, teďka to schválně uvidíte. Tady si myslím, že to Dickermax se dám. Jo, sum dám. Ten až bude spoza toho šutru, samozřejmě. Kle. No, tak nedal jsem ho na ránu, no. A za 400. Takže to byla nějaká jiná bitva tady na té mapě, kdy jsem ho dal na ránu. Že vím, že tam takhle taky stál Dickermax, že jsem ho sum dal na ránu, to vím. Se teďka pamatuju. Říkal to ojíčka, on to si počká, až se spotne, že tady jde 85, já jsem řeti, že už tady je jenom náš horn. Který je od toho ojíčka taky na ránu. Znažil jakoby kliká, aby tam něco spotli. Mezi tím naše tanky jsou u jejich spawnu. Nevím teda, co tam dělaj. Tak ojíčko. Počkal jsem se, až bude vidět boka. Nějaký demi jsem mu dát musel. Mě ta rána zmizela. Možná jsem jenom Zetrak, nevím, a Churchill. Toho si taky budu tady pížlat. Postovce podle mě, mám pocit. Tak, říkal jsem si, jede rovně, zkusím tam poslat. Bohužel jsem přestřelil, ale... Nebojte, to je jenom jedna z mála rán tady v té bitvě, která přestřelila. A chci si tak pošku sledovat tu minimapu, kde je ta 85. Ale Churchill, no. Jsem si říkal, ty vejkaj by zastalo, tak je můj.
No to nevydržel jsem tam, zkusil poslat a vyplatil se a mezi tím 85 jsem si říkal, a do prdele. No co, je otočený, čili když otočí věž, bych ho teoreticky mohl dát aspoň tu jednu ránu. Jsem si říkal, no, no, výborně, zastavil dokonce aj. No za 63, no, nadstřelil jsem ho, no ne nadstřelil, poslal jsem to před něj moc, tu stranu. Možná by ho trefil třeba do věže, jak jsem ho třeba i dal. No nic, no, tak jeden kill, 1000 damage, 503 asistence a říkám, je to tak, jak jsem získal první M-ko na Artyně. Takže doufám, že se vám replay líbil a si myslím, že jestli tam mám ještě jeden, počká se podívám. Nemám. Byl bych přísel, ale tady mám ještě jeden replay. No nic, to je jedno. Tak jo, a tak jo, jdeme teda na závěrečné tabulky a já se zkusím ještě něco pohledat, že bych ještě chtěl jeden replay dát, ještě kde jsem si taky získal M-ko a chtěl bych vám ho ukázat, takže já se zkusím malinko pohledat a buď to vám teda děkuji za skvělnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud to nezapomeňte ohodnotit, právě si vaše odnosím přečtu, nebo ještě jdeme na jeden replay, to uvidíme, jestli se mi to podaří pohledat, to uvidíte dole na délce videa, tak jo. Čili zatím ahoj.